Ahoj, já jsem Tom Bušek, váš realitní makléř a vítám vás ve své rubrice Proč. Proč? Je to jednoduchý, je to krátká rubrika o tom, proč dělám některé věci jako realitní makléř pro klienty prodávající i kupující a proč jsou vlastně fajn a vůbec, abych vlastně tyhle věci vysvětlil. Dneska se zaměříme na otázku, proč fotodronem, proč videodronem. Mnozí kolegové z realitní branže toto zatracují, mnozí to chválí, je to stejně taky u klientů. Není to věc, která by byla úplně nová, není ani extrémně stará, ale já se snažím hlavně při prezentaci nemovitosti, respektive téměř každé své nemovitosti, kterou mám v portfoliu, natočit video s dronem a udělat fotky s dronem. A proč? Je to relativně jednoduchá odpověď, protože při vybírání svojí budoucí nemovitosti hraje ten nejdůležitější prim lokalita té nemovitosti. A mnozí z vás mají různé představy o tom, jako kupující, o tom, jak by měla vypadat lokalita, prostředí, jestli jsou tam sousedi, nejsou, jestli je tam nějaká zeleň, park, podobně. A tohle se povětšinou z těch tradičních inzerátů nedozví. Z těch tradičních inzerátů, kde jsou samozřejmě fotky, nějaké popisy, ale nejsou schopni si to klienti kupující a zájemci vlastně dost dobře uvědomit v rámci nějakého celku. A proč vlastně dělám teda já ty fotky dronem? Protože je to perfektní věc za mě teda, kdy ty fotky a to video řekne potenciálnímu klientovi, potenciálnímu zájemci úplně nejvíc o tom, jaký je vlastně kolem prostředí, jak to tam vypadá, jestli je to umístěné v satelitu nebo někde zvlášť ta nemovitost, jestli to má větší či menší zahradu, vůbec kde je ta nemovitost posazená v rámci celku jako taková. A tohle je věc, kterou my klienti, zájemci a kupující velice oceňují. Pro prodávajícího to má jednu velice pozitivní věc. A to je ta, že pokud zájemce, který mě osloví s prohlídkou té nemovitosti, která se mu evidentně líbí na fotkách, na tu nemovitost si zajde vlastně se mnou na prohlídku, tak úplně takový to první, co se stane, když přijedem k té nemovitosti, tak je, ajajajajaj, pane Bušek, tak jsem si nepředstavoval tu lokalitu, škoda, že jsem to nevěděl dříve, je tady strašně hustá zástavba, nebo tady prostě ten sousední dům se mi nelíbí a je to věc asi, kvůli které bych tady nechtěl žít. A pro prodávajícího to má velice pozitivní věc v tom, že vlastně anuluje zájemce, kupující, kteří si vlastně takovou lokalitu vůbec nepředstavují, díky tomu, že měli poměrně dobře čitelnou možnost už v inzerátu se podívat na fotografie z dronu, případně na video z dronu a představí si takto lokalitu jako celek. Lokalitu jako celek, kde by je budoucí bydlení zajímalo, anebo naopak nezajímalo. Tím se opravdu vyfiltruje spoustu zájemců, které lokalita zajímat nebude. A pro prodávajícího je to samozřejmě jakási časová úspora, to, že pokud už tam přijde klient na prohlídku, tak má představu o tom okolí, o té lokalitě jako takové. A to si myslím, že je strašně důležitý pro výběr budoucí nemovitosti. Ušetří to majiteli spoustu času, trošku času i mě, a hlavně to nesebere nějakou ideu kupujících o dané nemovitosti a vlastně dané lokalitě. Takže za mě fotky a video z dronu je určitě výsada top makléřů, a je to jedna ze služeb, kterou standardně svým klientům, svým prodávajícím nabízím a samozřejmě my zájemci a kupující mají možnost tuto prezentaci v jakémkoliv mém inzerátu vidět. Takže mějte se fajn a rozhodně fotodronem a videodronem doporučuji. Tak ahoj.